To přijde, já to nesnáším, to točení vždycky na těch, já si vůbec nemůžu zvyknout. No, aby byla sranda, aha, že ještě klidně to otočte, klidně to otočte, hrozně veselé vždycky. Já chci zastavit, to bude vlastně. Ivo, mají malou běžínku. Moment, běžíme záznam, jo? Malinkou potom. Běžínku malinkou. Dívej se, na tata, rozumíš, čuky vykloupené. Laďa tam vyplní nabízí prostě, a ne? Ale já si Hrát fotbal. Jsi z naší školy? Paní ředitelko, je z naší školy tahle? Je z naší školy? Ne, je Vičánková, já ji znám, dobrý. Teď máme něco k pití. Nemám, pojď sem, pojď za mnou. Slivovicu mám, mamka přinese, jo, anebo já pak něco opatřím. Mamka ještě není tady. Je z naší školy. Já ti Máte jistotu? Jo. Ale jako teď tě nemůžu pochválit, protože jako ředitelka bych měla víc přehled do služeb. Chceš jít za ruku nebo co? já se posunula už, ale víš. To neviděl, jako. Tam? A to má praxe, víš? Ale pak už nepůjdeš na ledě, už ti to tam znovu motat nebudu. Tak tak už jdeš za zbruzí. Jež. Vyhodíte nás, prosím vás. Jasně, z toho jsme tady. Jo. Já tam chci popotat. Podaj mi je, prosím tě. Děkuji. Jo. Když tak ještě nemáte tam nohy, jo, já to zkusím ještě jednou. Nějak to nevíte. Ať víme, na čem stojíme. A nemáš ty obyčejné? Obešli.